večer. Zdravě Stříbro. Pojďte k nám. Jak se máte? Všechno v pořádku? Přestalo pršet? Ideál. Za nocí dívám se do duší lám. Nikdo netuší, jak hluboký strach tam je schován. Se zvykám a venku je den. Něco mi říká, že ve mně je síla nepadat dolů, ale vypadat dolů. Říká, že ve mně je síla nepadat dolů, ale vypadnout.
Netýká se to alkoholu ničeho, máme jedno jediné pravidlo. Čím víc budete řádit vy, tím víc budeme řádit my. Je to dobrý pravidlo? Tak pojďte do toho. Krásně se usmíváte. Skvělý, moc děkujem. Doufám, že z toho máme jako poznat, že to je v pořádku. Skvělý, moc děkujem. Na písničku starší většina z nás kůrem z Ústí nad Labem. Písnička inspirovaná atmosférou tohoto místa. Amen.
ještě zakřičím do tmy, kolikrát ještě uslyším to svý, kolikrát ještě zakřičím do tmy, kolikrát ještě uslyším to svý, Amélie, Amélie, a vy, Amélie, Amélie, a pojďte do nás víc, Amélie, Amélie, vždycky na kousek dál, Amélie, Amélie, cesty se mi. Píseň o tom, jak je smutné a lehké ztrácet dobrý kamarády a kámoši. Přátelé, jste tady s náma? Pojďme celé tohle náměstí zvednout, obě ruce nahoru. Pojďte všichni, teď to pojďte do Slezska. Je smutné a lehké škrtnout tvé jméno v seznamu. Příteli, je smutné a lehké přijmout dilemu. Jestli mezámu víteli, že jsou věci na něšení, duše nad tělo. Že jsou věci na něšení, nebo by být i nemělo. Bylo to volání o pomoc, byly to záchvěvy štěstí. Byla to opravdu zvláštní noc, se nespí.
přátelé, i přesto, že víme, že městské slavnosti jsou akce pro rodiny s dětma, poprosíme rodiče, aby na chviličku na tuhle kvízovou otázku dětem zakryli uši. My se totiž chceme zeptat, zas tak často ve Stříbře nehrajeme. To si bude povídat. A velmi nás zajímá jedna otázka. Ať zvedne ruku ten, kdo byl v životě aspoň jednou v bordelu. Ale upřímně, jenom jo, je tady nějaký ve Stříbře? A kdo tam byl víc než jednou? Je, tak. Tak pro všechny z vás, co jste se teďka přihlásili, že ostatní tam byli taky a jenom se za to stydějí, píseň inspirovaná atmosférou těchto prostor. Doufám, že čas se zastaví.
jednu věc. Ode mě tady zůstala čokoláda. My jsme viděli fanouška Debbie, jaký to dává. Tak já ji nechci tady v tím jako shodit, jo, ale podle mě, když už tady člověk něco jako drží, tak by se to měl říct sebou. Každopádně, jestli je tady fanoušek, ať to vezme sebou a posadí si život. Jak jsme na tom stříbro? Všechno v sajku? A budete s náma skákat? Naší bubenici Tomáše. Je to skvělý, vypadá to velmi dobře.
abyste přestali tančit. Ta gamba kasy doletí, Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Ruská raketa gamba kasy doletí, Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Ruská raketa gamba kasy doletí, Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Ruská raketa gamba kasy doletí, Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Ruská raketa gamba kasy doletí, Joffrey a Gagarin, pohádka pro děti. Je to v tvých rukách, tak pojď. Thank you.
a chci tě víc než tamten, tvá ruka je nic, tu tvou rozpoznám, tak koho se to týká, když se mě nedotýká, vlna vibrací, kam se odvrací, k jinému vysílači, na mě už nevystačí,
poslední písničku. Vedle pódia už se zuřivě chystá, jako to byla Portless. Okay.
jsme rádi, že můžeme ještě jednu písničku poslat mezi vás a závěrečná písnička a my dneska pošleme našemu kamarádovi, který před 5 lety, už 5 let, co není mezi náma, tenkrát umřel na příšernou zákeřnou nemoc, která se jmenuje ALS, kvůli tomu se všichni polivali studenou vodou. Okay, je to pro Michala Černýho, píseň Hvězdář, pokud to znáte, budu moc rádi, když budete zpívat se mnou. Budete zpívat? Mějte se krásně, Parto. Užívejte život, dokud to ne. Ahoj, Uragan!